Dobrý den, jsou tu první říjnové minuty a já vás u nich vítám. Město Český Těšín průběžně opravuje chodníky a silnice na svém území. V letošním roce zrekonstruovalo několik komunikací, ale vybudovalo i nový chodník a cyklostezku. V Českém Těšíně je několik desítek kilometrů nejen silnic, ale také chodníků. Takové množství se nedá rekonstruovat najednou a proto město opravuje jednotlivé úseky postupně. V letošním roce se opravovaly 4 chodníky. Jeden chodník byl na ulici Divadelní v úseku mezi ulicí Ostravskou a Komenského. Druhý chodník nebo část chodníku na ulici Jablunkovské od parkoviště u Lidlu směrem k ulici Okružní. Další chodník je na ulici Koperníkova, je to vlastně chodník od ulice Koperníkové směrem k Ostravské, propoj mezi bytovým domem a restaurací u Mlyna. A poslední chodník je, to máme pracovně pojmenované Zelena, ale je to vlastně spoj od ulice Zelené směrem k parkovišti na ulici Ostravské mezi základní školou a bytovými domy. Právě stojíme na Divadelní ulici na chodník, který má necelých 200 metrů a teď prošel kompletní opravou a rekonstrukcí. Je to chodník velice důležitý, protože spojuje velké sídliště v oblasti ulice Ostravské, Koperníkové, kde lidé využívají právě tento chodník, když chodí do střední škol, dneska do centra volného času Amos, takže ta frekvence využívání je opravdu veliká. Jsme rád, že se teď podařilo ještě před zimou tento chodník dokončit. Dá se říct, že oprava nebyla úplně jednoduchá, protože se měnily i obruby, které navazují na právě zelené pásy, které odclonují obytné domy od chodníků, takže vždycky je to trošku komplikované, ale všechno se podařilo včas a myslím si, že kvalitně. Tyto chodníky mimo jeden jsou již opravené. Celková cena za všechny 4 rekonstruované úseky byla 2 miliony 900 tisíc korun. Pokud se týče komunikací, tak letos se opravovala ulice Mlynská, ulice Leoše Janačka a ulice Potoční. Mlynská v úseku od ulice Jablunkovské cirka 200 až 250 metrů, ulice Leoše Janačka v úseku mezi ulicí Divadelní a Husovou a ulice Potoční od ulice Tovární po park Adama Sikory. S tím, že celková cena za těchto komunikací je 4 miliony 60 tisíc. Tyto komunikace se v současné době dokončují, provadějí a dokončují. V Českém Těšíně se letos nejen rekonstruovalo, ale také vznikl nový chodník a nová cyklostezka podél ulic Sokolovské a Lipové. Co se týče cyklostezky, tak zase můžeme říct, že jsme vybudovali nějaké zázemí pro sportovce, které se dá využívat nejenom na kolech, ale i na kolečkových bruslích. A věřím, že do konce volebního období se nám podaří vybudovat určitý okruh, to znamená i za náma na pozemcích ulice Sokolovské, kde bude dál pokračovat druhá etapa cyklostezky a snad i kolem Těšínské přehrady nějaký okruh, který by sloužil jak rodinám s dětmi, tak sportovcům na těch kolečkových bruslích nebo na kolečkových běžkách a podobně. Cyklostezka momentálně spojuje ulici Slovenskou s ulicí Lípovou a na ulici Slovenské je cyklopruh, který dál pokračuje na ulici Jablunkovskou, takže tady ty možnosti jsou na všechny směry. Momentálně se na cyklostezce dokončuje vodorovné a svislé dopravní značení. Celkové náklady na výstavbu činily 7 milionů 947 tisíc korun. Kulturní a společenské středisko Střelnice a loutková scéna Bajka Těšínského divadla společně už podruhé uspořádali festival Loutky dětem. Stalo se tak po úspěchu prvního ročníku, kdy byla všechna představení vyprodána. Navázat na úspěšný první ročník festivalu chtěli jeho organizátoři i letos. Máme trošičku rozdíl už jenom v počtu divadelních představení. V prvním ročníku jich bylo 7, letos jich máme 12. A takovou největší zajímavostí u nás, alespoň v našem areálu na Střelnici, je maďarský loutkář, který bude mít 3 představení v plenéru a bude doopravdy reagovat jakoby na publikum, na lidi, kteří přijdou, je schopen se přizpůsobit malým, větším dětem, reagovat na vzniklé situace, které nastanou v tu chvíli. Takže na to se velice těším, protože to si myslím, že bude největší zpestření jakoby toho druhého ročníku. Maďarský loutkoherec Bence Arkady hrál v sobotu v areálu Kasky všem příchozím s velkým úspěchem. Vůbec prvním představením byla hra v podání Víti Marčíka jako úprava díla Jana Amose Komenského pod názvem Labirint světa. Jméno mé je všesvět. Příjmením všudy bod. Celý svět procházím, do všech koutů nahlédám, na každého člověka řeči a činy se vyptávám. A ty, budeš-li se mnou, uvedu tě do mnohých míst, kam bys ty nikdy netrefil.
poutník hledá smysl života, jo, a provází ho dva nechtění průvodci, Všudibud a Mámeni. A to je jako pro mě hodně silné, protože jako my taky, pokud máme čas, tak hledáme smysl života, ale dneska je taková doba, že toho času je tak málo. Myslím, že to je dost záměr, co nejvíc, aby jsme byli zaměstnaní, co nejrychleji, aby jsme neměli čas se zastavit. A tak velice rád hraju to představení právě pro lidi, kteří mají maturovat, kteří vychází do toho života a mají ten, vlastně se dostávají do velkých otáček tím učením a mají toho hodně a je to takové nabádání, aby vlastně ten smysl začali hledat. A aj nesčíslné zástupy lidí vidím jako mlhu. Všelijakého věku, vzrůstu, stavu řádu a povolání tam byly. Jako své druhé představení připravil Víťa Marčík příběh Robinsona Crusoa se zamyšlením na téma lidské svobody. Svoboda není to, že si dělám, co chci, ale že je to vlastně dodržování určitého řádu. Svoboda je něco jako cesta, na které nezáleží, kam jdeš, ale kam vede. Máme i představení jakoby pro 8. a 9. třídu, která v současnosti teďkom probíhá. Potom máme úplně pro ty nejmenší dětičky, jsou od 2 let, je to Batolato. Já si myslím, že to je takový zážitkový představení pro nejmenší děti do 2,5 roku. To ale nebylo všechno. Návštěvníky přehlídky Loutky dětem čekala během 4 dnů řada dalších představení. Přijede Toy Machine, Piky ze Slovenska, divadlo Kladno s Pračlovíčkem, dokonce my budeme s Kvákem a Žbluňkem a ještě se můžeme těšit na Miloše Samka a Mezi cirkus. Stejně jako loni, zářijové počasí venkovním představením přálo a ty si našli své publikum. A plno bylo i v hledišti Loutkového divadla Bajka. Na další festival Loutky dětem se malí i velcí mohou těšit snad už v příštím roce. Mephisto, tak se jmenuje divadelní hra podle předlohy Klause Manna, kterou nedávno v premiéře uvedla česká scéna Těšínského divadla. Potřebujte se zkýt. Vezmi si všechno dobro, které ve mně ještě je a zachráníme. Jsi můj anděl stráží. Potřebujte, jestli mě nemiluješ, nestanu se ničím. Režie a dramatizace nové hry Mephisto se ujal Petr Kracík. Nebyl jsem v té adaptaci sám, jako je to adaptace Ladislava Stýbla, se kterým jsem dlouhá léta spolupracoval v Praze. A paradoxem toho celého je, to si všichni myslí, že Manův román je válečný a on vlastně vznikl v roku 36, vlastně daleko dřív, než byly známy veškeré hrůzy. Přesto jakoby v těch postavách, přesto v těch dějích, jakoby ta katastrofa, která nadchází, byla velmi dobře jako předpovězena. Nám nejde ani o nějaký válečný román nebo o nějaké větší vypořádání se jakoby s nacismem jako takovým. Spíš nám jde o vlastně stvárnění kariéry, a když člověk se dere prostě jakoby k moci, což může být prostě v jakémkoliv systému a myslím si, že i spousta těch situací nám pořád připomíná tu naši rozťatou politickou situaci, tak jak byla rozťatá i v tom předválečném prostě Německu a která dovolila, aby prostě mohl přijít systém, který není vůbec žádným způsobem prostě demokratický. Ve hře Mephisto hrají hlavní roli Henrika Hevgena, což je vlastně herec, který udělá všechno pro svou kariéru, pro to, aby dosáhl svého. A tady u něj platí to přísloví, že jde i přes mrtvoli. Kdyby se to odehrávalo i za komunistů, tak on by stejně tou dobou proklouzl takhle, protože to je určitá povaha člověka. Oficiálně žádám, aby byl nacista Hans Miklas vyloučen z našeho souboru. Ježišmarja, to ne! Držte mu, paní Fala! A tak půjde! To je mi jedno! Pane řediteli, je to na vás. Buď to on, anebo já! Neříkejte hlouposti. Miklas samozřejmě odejde ze souboru. A paní Fala taky. Jestli řekne ještě slovo. Druhou takovým tím tématem, který tam je stále odpovědnost umělce. Jako společenská zda. Vlastně vstupovat do politiky, zda má právo, či nemá právo, zda je to dobré, či není dobré. Nezakazujeme, ptáme se, zda má své jméno spojovat s politickými kampaněmi, zda tam má svým způsobem prostě vstupovat. U nás doma, v Porí,
co dělám, tak se na svět koukám tak nějak ospoda, tak je to s tebou, tak je to s divadlem, tak je to se vším. Klausmann nenechal ani ve svém románu, ani v této adaptaci, ani nitku suchou na právě německé inteligenci, kterou viní z toho průšvihu, kam se prostě svým způsobem dostali. Pak je tam věc, kam až může jít ambice herecká, kde jsou její jakoby hranice. V září byla na české scéně ještě další premiéra Pan Valentine, Láska mezi nebem a zemí, což je na rozdíl od dramatu Mephisto komedie. Jsme zároveň už v přípravách na Smetanovu operu Prodaná nevěsta, která bude mít premiéru. Zazní veškeré pecky prostě z Prodané nevěsty. Bude to takový pohled, náš pohled, tady odtud jako z Těšínska nebo po našemu. Jo, i když se tam po našemu mluvit nebude, ale bude to prostě náš klad. Jeden z nich je jakoby objevit tu komediánost té celé věci. Na druhou stranu i některé prostě práce s postavama, které jsou trochu jinačí, než je v tom operním, když to řeknu blbě, operním klišé. Pak se nám podařilo získat licenci na vraždu v Orient Expressu. Konečně se Dědicové rozhoupali, Dědicové Agáty Christie, že povolili, aby se udělala dramatizace. Pro druhou půlku sezóny nastuduje soubor české scény ještě hudební představení Šakalí léta a děti se dočkají nové pohádky Sněhová královna. Několik premiér už má na začátku divadelní sezóny za sebou také polská scéna. V tej chwili gramy Siedem zegarków Kopidowa Joachima Rybki, Gustawa Morcinka, więc autora z Karwiny. Jak zwykle tę premierę przygotowaliśmy jeszcze w czerwcu, już niedługo, bo za 3 tygodnie premiera Akademii Pana Kleksa, teatr familijny dla widzów młodszych, ale również starszych. Herci polskiej sceny pro tuto sezonu nastudují również klasicką Molierową hru Szkoła Żen, nebo Ibsenowo drama Nora. Staramy się być teatrem eklektycznym, znaczy takim, który proponuje bardzo różny repertuar, żeby każdy z naszych widzów znalazł sobie to, co najbardziej lubi. Także są oczywiście klasyka, dramat obyczajowy, dramat współczesny, ale również ulubione przez widzów farsy, komedie. Ve středu 25. září se na Českotěšínském zimním stadionu konal další ročník celorepublikové akce Pojď hrát hokej. Opět si zde našli cestu malí zájemci o sport z města i jeho širokého okolí. Akce Pojď hrát hokej je propojená s celonárodním týdnem hokeje, který se letos uskutečnil mezi 23. a 29. zářím. Během něj se v hokejových klubech napříč celou Českou republikou scházejí malí zájemci o tento sport. Dnešní akce Pojď hrát hokej je vlastně skoná už po 7. U nás v klubu máme po 6. a je to náborová akce Českého svazu ledního hokeje, který se snaží pomocí té akce na stadiony přivést ty nejmenší děti. Akce je určena pro děti od 4 do 8 let, ty děti doopravdy. Dříve je to pro ně ještě málo a ty starší děti už zase úplně na ty náborové akce nechodí. Na stadionu děti obdržely svůj první hokejový dres a mohly si vyzkoušet obdobu hokejového tréninku, který by je v případě, že by se pro tento sport rozhodli, čekal pravidelně. Myslím si, že hokej je komplexní sport, kde děti nejen dosahují možnosti sportovního pohybu, pohybu celkově, ale i dá se říct takového sociálního zařazení do určitých kategorií, kde tak jako děti ve školkách, ve školách, tak i tady v klubech, ve sportovních aktivitách se sociálně zařazují a rostou osobnostně. Někteří rodiče se při volbě sportu pro své děti potýkají s dilematem, zda má jejich potomek k danému sportu dispozice. Právě hokej může být vhodnou alternativou. Někdo říká, že talent je 95% dřiny, někdo říká, že když má z hůry dáno, takže trénovat nemusí, určitě to tak není. Já si myslím, že dnešní hokejová doba je postavena tak, že všechny děti musí sportovat, musí se hýbat a ti talentovaní až někdy potom hodně, hodně daleko v 17, 18, v 19 letech se ukáže, kolik do toho vlastně dali a jestli ten talent byl o té dřině anebo o tom, co měli z hůry dáno. Během 6 uskutečněných týdnů hokeje se v celé České republice zapojilo 25 000 dětí. Akce je zdrojem mladých talentů právě také pro českotěšínský hokejový tým Vlků. Já si myslím, že i z těch mála, které na akci přijdou, tak nám jich tady vždycky několik zůstane.
V klubu máme momentálně 95 dětí, věkové kategorie tady máme vlastně až po starší žáky, takže po nějaké 14-leté kluky. No a tréninky probíhají podle toho, jaká je to zrovna věková kategorie, dvakrát až čtyřikrát týdně. Prvním setkáním s hokejem děti prováděli starší členové týmu Vlků, kteří již mají na ledě zkušenosti. Proč se rozhodl právě pro hokej? No, já jsem kdysi hrál fotbal a hokej se mi strašně líbil a taťkovi taky. A mamka prostě nechtěla hrát hokej, ale pak se nám to nějak taťko dokázalo mamku přemluvit, tak od té doby. Kam bys to rád dotáhnul? No tak určitě nejradši do NHL, ale nebyl bych ani naštvaný za nějakou tu krajskou ligu. Mezi členy klubu můžeme najít také dívky. A kolik je ti roku? 5. A jak dlouho hraješ hokej? Dlouho. A co tě na hokej nejvíc baví? Bruslení. Děti z prvního hokejového zážitku odcházely domů plné dojmů. Víc mě líbilo víc a víc, jak vrostím. A co všecko jste si tady dneska vyzkoušeli? Jsme zbrusili a házeli do banku pneumatiky. A chtěl by si dělat hokej i dál? Jo. Moc rád, že budu brusli. My jsme stříleli na bránu, jezdili jsme a ještě jsme kličkovali. A co tobě se nejvíc líbilo? Střílení na bránu. A šlo ti to? Tak trošku. A chtěl by se věnovat hokeji i dál? Jo. V této sezóně se týden hokeje napříč celou Českou republikou bude konat ještě jednou, a to v termínu od 20. do 26. ledna. Ve dnech od 3. do 6. října se bude konat třetí ročník otevřených ateliérů v místech, kde se setkává umění a řemeslo. Organizátoři nabízejí možnost vidět umělce při jejich tvůrčí práci, ale i zúčastnit se workshopů, setkání a výstav. Podrobný program akce v českém a polském Těšíně najdete na plakátech nebo na webu na www.člověk-na-hranici.eu nebo na facebookové stránce Otevřené ateliéry. Ve věku 87 let zemřel pan Stanislav Vincour, dlouholetý skaut a českotěšínská sportovní legenda. Byl to celým srdcem skaut, autor mnoha článků a knihy Těšínské vzpomínky o skautech, sportu a tak dále. Vedle skautingu byl Stanislav Vincour také nadšeným hokejistou, dobře hrál tenis a až do svých 80 let veteránskou ligu stolního tenisu. Dlouhá léta pracoval pro Dům dětí a mládeže v Českém Těšíně, když 40 let vedl kroužek stolního tenisu. Kromě řady ocenění skautských a dalších převzal v roce 2012 cenu Osobnost roku města Český Těšín za dlouholetý přínos ve sportovní činnosti. Z těšínských minut je to, milí přátelé, vše. Za celou naši redakci vám děkuji za váš čas a přízeň. Mějte se hezky a někdy opět na viděnou.